Vállalom a véleményem, véget ér a kertelés. Úgy gondolod minden mindegy, az bizony nagyon kevés. Pedig érzed hol a hiba, merre kéne menni épp. Hallgatni a józan észre, tenni merni mindenképp. My jsme otrávený a nasraný a máme pocit, že tohle je vlastně jako norma. Že takhle tam, jako už, že to nemůže být jinak. A bojíme se společně říct, že to chceme jinak. Já bych chtěla být generace, která je podle mě jako hybná politická síla, 20 až 30, aby se naučila chodit ven a ne u piva, že hrát na to, že je něco na prd, ale aby opravdu jako smysluplně, artikulovaně šla na ty místa, ve kterých se to jako odvíjí a tam říkala, že je to špatně. Každopádně, co je nejvíc špatně, je opravdu jako podle mě, že svojí tichostí přistupujeme na to, aby to bylo tak na prd, jak to je. To není zas tak v prdeli a zas tak tlak, co se zvedá a mě to nedá. Já jsem Bohdan Bláhovec a stojím si za názorem.